hoši, jenom bych vám rád řekl, že máme super merch a to na Real Geeku. Hoši trička bikini. Je to skoro zdarma, takže kupujte. Ne, Marshmallowku, to bys nevěřila, jaký to dneska byl flám. Užíval jsem si totálně, tancoval jsem s holkama, teda co, netancoval, že jo? Jenom prostě jsem si tak tancoval. No tak je nabit Anglii, hele, neslíbil jsi mi náhodou, že přineseš peníze na tu Luigiho školku? To je pravda. Hej, Luigi, nerad to říkám, ale půjdeš do školky. Byl jsi tak tupá lopata, že tě vyhodili ze školy, tak se budeš muset vrátit zpátky do školky. Blbý, co? Počkej, počkej, tatku, jak to myslíš? A to není možné, já nechci zpátky do školky, mami. Mě tam úplně mučili. Tak jestli jsi myslel, že to bylo mučení, tak se připrav na totální randál. Tohle bude aspoň zábava, kamaráde. Ne, tak když se nepřehání, říkala jsem ti, že to chce nějakou pěknou školku. Hele, to nech na mě, kotě. Já samozřejmě už mám všechno naplánovaný, takže špekámku, půjdu ti to ukázat. Ne, nejprve chci dát se na nějaký prachy. Ako, tačko, hledám si to na internetu, je tady docela dost školek v Brugejvnu. Ty mě určitě vezmeš tady do té za 20 000 robuxů. Za 20 litrů teda tě tam fakt jako nevezmu. Hele, Marshmallowku, my už půjdeme, jo? Ne, Anglie, kolik to teda bude stát? Ty šmala, no, kolik to bude? Hele, je to 50 robuxů na den, už je to docela randál, ale vyplatí se to, máme teďka dvě děcka, tak vždycky jedno musíme šouplout do pryč, chápeš? No, řekl jsi to trošku jako zlé, ale na tvoje poměry ti samozřejmě rozumím, tak jo. Tak pak mě pošli fotky, jak to vypadá. Je, tak to bych radši neposílali, to skoro jak vězení, teda co? Hele, Nuďáku, pojď, moc rád ti ukážu to krásný vězení. Počkej, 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 tatko, neříkal si náhodou, že jdu do školky. No, a však kam jinam by si šel? No, že teďka si řekl vězení, ale mě to nějako smrdí, tačko. Vyklop to a to rychle. Je, já jsem si to spletl, protože jsem pořád zvyklý tě zavírat do vězení a teď budeš normálně do krásné školky. Hele, nasedni, nebudeš toho litovat, nebo já toho nebudu litovat, jdu z toho. Ach, jo, tohle. Tak kamarády, s tablety máš rozhodně útrum, protože tam je zakázaný. Co? Tak to já si rovnou vystupuju. Zmlkni, tady školka bude stát za to, fakt věř mi. Tak a jsme tady, kamaráde, co na to říkáš? Ty varu, tačko, no to ty se teda hodně vyšvihnul. Teď tady je milion skluzov, jak tuhle školku budu milovat, tak to beru. A jenom 50 robuxů za den, to je nějaký podezřelý. Počkej, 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 počkej. Hele, chlapče, byl si do špatného baráku. To jsi nevšiml, že tady v tom baráku jako nikdo není. Tahle školka se ruší, protože je trapná, nikdo do ní nechce. O čem to jako mluvíš, ruší? Právě ty tady jsou skluzavky, to tady je úplně parádní. No, to teda není sprané. Půjdeš totiž úplně jinam a tu je tahle školka. Dívej se na to, naprosto nádherná. Co? Ty jsi naprosto zbláznil, taťko. Není, tady se ti bude líbit. Je, máme tady nějakýho nováčka. To jsem ráda, vítám vás tady, pánové. No a který teda, že z vás jde do té školky, jenom se radši ujišťuju. To si děláš stranu, ženská, ne? Přesně tady tenhle buřtík, buřte. No co, to se děláte srandu. A co víte, pane, už se tady stalo, že mi sem přinesli takovýhle velikán, ale nebojte, postarala jsem se o to. Aha, to je docela zajímavý. Hele, tady se ti bude líbit, jo, dívej se, zavřou tě tady vždycky jak tady tu borko. Tady tyhle náhrobku si nevšímej, to byly děcka, který byli lůzři, proto to nezvládli, to stejný tady tyhle, jo. Dívej se na tu nádheru, klece tu mají, dokonce tady vzadu záchůdkej, kamaráde. Tahle školka je úplně ideální, no a když budeš hodnej, tak tě dají aj nový řivky, jejda. No, víte co, paní, já už asi půjdu, veďte si toho smrada. No, ale ano, ano, zajisté, jenom teda mi přineste podepsaný ty papíry, který jsem vám dávala. A jo, ježišmarja, já jsem je nechal v autě, no dobře, klidně. No tačko, mě se tady fakt hrozně líbí, ale počkej, já tě přinesu. Víš to za odměnu, tohle ti fakt vděčím, ty jo, skvělý. Hned to přinesu. Co, že by se tady smradovi fakt líbilo? Já bych tady nevydržel ani minutu, ale tak jako chápu, že už si tamhle na tu klec zvykl. Je, pane, nebudete tady se mnou chodit taky do té školky? Ne, zmrkni můro, nebo tě hnedka odprásklu. Tohle není školka pro chlapy. Tak jo, kde jde smrad? Tady jsou ty tátovy papíry. Je to teda hodně zajímavý, podívejte se. Dobře,
se teda počteníčko vypadá zajímavě. Ne, počkat, hej, tomu pane Dangle si nějak nerozumím, teď já tady čtu, že ta školka je pro vás. Co? Jak je to sakra možný? Když jsem to přece ještě podepisoval. Hej, je to podepsaný Dangles. Ano, to bylo podepsaný Dangles, ale teď tady vidím, že je to přeškrtaný a je tam napsaný podpis Luigi a vypsané jméno Dangles. Takže vy se ucházíte o místo ve školce, není problém. Co? Teď se ty velká koule podívej, já jsem obrovský, jsem jeho otec. No, to není pravda. Já se tady starám o Danglisko, že o Danglisko, ale já už půjdu. Co jste smrady provedl, okamžitě to vyklopa dělej. No, tak jsem to možná trošku poladil. Tak jo, nemo, dělej. No, kde to má? Co? Mě tam fakt podepsal. Já uvidíme, co teďko řekneš na tohle. Aha, počkej. Jo, to půjde. Tak teď uvidíš. Hele, Danglisko, odhoď pěkně tu zbraň, to děti nemají. Zmlkni se, sakra, říkám, že nejsem žádný děcko a ty mě taky neštvi, nebo tě taky odprásknu. Hele, Danglisko, víš co, já už půjdu, pusím do práce, měj se. Jsi se mě ten smrad dělá srandu, ne? Nikam nejdeš, je ti to jasný. Hlavně tady nezlob, Danglisko, jo, měj se, jubi. To jsi se mě dělá, tak jo, to jsem měl dělat, teď ho rožadu. Tak jo. Ej, co to? Počkat, kdo zavřel? Halo? Otevři sakra. Hej, ženská, co to má sakra znamená? Vy jste mě tady normálně zavřela. Kdy sakra pochopí, ženská, že já sem kady patřím? To děcko, co ti ujelo, to byl lidi, které měli do školky. Jasně, jasně, Danglisko. Už jsem ti tamhle přidělala obrázek, dívej se. Nádherný, ne? Cože? Počkej. Kamo, já nemůžu zůstat ve školce. Teď já přece pracuju. Dobře, nepracuju, ale jakmile se určitě lidi dostane domů, tak je mi jasný, že Marshmallow neexistí, co se stalo a pojede pro záchranu. To je v pohodě. No jo, malička, počkat, Luigi, co tady děláš? No, co ten Dangle zase vyvedl? No, ale to víš, mamko, taťka se preordělo nějakou slavnost, nebo co, říkal, že teďka na školku vůbec nemá čas a že tam nemám chodit. No to jsem si hnedka myslela, že to bude chtít využít. Takže je teďka někde na akci a ještě si užívá a já mám dvě děcka na krku. Ano, ano, přesně tak, mami, taťka si užívá, určitě má pohodu, to je co? Dělej, přeskoč to, prostě to nějako přeskoč. Už nemůžu. Kamu, já se odsud nikdy nedostanu, tahle školka je děsivá. Nesnáším školku. Ach jo, jako by nestačilo, že jsem z ní zdral, když jsem byl malej. Ano, právě když už jsme u toho, přijdeš mi na školku nějaký veliký. No vidíš, ty ráno toho si střibláš teďka. A to, že jsem měl ganu a přijel jsem autem, nepřišlo ti to nějaký divný? Ne, ona je normálně vypadlaná. No nějako se mi to nezdalo, ale tak samozřejmě mám svoje plány, neboj se, dítě z tebe udělám. Prej se mě udělat děcko, kámo, tak to bych teda chtěl vidět. Hele, víš co, budeš ráda, když tady nebudeš mít taky svoje jméno, anebo nebudeš sedět v té výřivce, jo? Když tě tady přebírám nad vládu, je ti to jasný? Co? Tohle je moje školka, mladíku, tohle ti snad musí být sakra jasný. Já sakra, pomoc. Já to tebe normálně vytřískám. A teď prdeláče. Dobře, udělám, co si přijete. No tak to je mi jasný, že uděláš. Ježišmarja, to je takovej vagát, ještě, že jsem se o to hezky postaral, haha. No snad to ten teďka zvládá, ale taky to normální školka přece. A teď si udělám to děcko. Tohle není normální školka přece. Ale ty abys pořád nemektal, tak jo. Nastavení mimino a bude to. Kamu, já nechci být mimino. Rozhodně nechci být sakra mimino. No, to je sice hezký. Ale v mé školce budou jenom děti. Podepsal si smlouvu a to je něco jako smlouva s ďáblem. Já jsem ji sakra ale nepodepsal. Tak už by to mělo fungovat. Počkej, co to sakra? Proč jsem tak malej? Děláš si ze mě srandu? No, a je to. Konečně vypadáš k světu, mladíku, to je ono. Teď už tě konečně můžu vzít pořádně do školky. Ne, pomoc, jak se mě jako udělá takovýho malýho smrada. Já nechci chodit do školky. Ale chceš, ještě seženem plínečky. Tak vás tady vítám, děcánka. Konečně jsme v plné sestavě. Takže děti, jak se vám tady líbí? Mně se líbí moc, ale mě ten hroch, jenom byste nás někdy mohla pustit tady z té ohrádky. To bych já samozřejmě ráda.
Ale to si nejprve musíte zasloužit. A proč já jsem tady viděl nějakýho slipáče? No, no, Jofo, to ty tady ještě nosíš plinky. Ne, to je pravda, ještě, no tak možná mám trošku bahínko, ale fakt jenom lehký bahno na hřišti. Ježišmarja, co to ze mě jako udělali? Až se mi Luigi dostane pod ruce jako lidi. Ale, máme tady nějaký vyhrožování, tak jo. Tak si zahrajeme takovej školkovský kvíz hezky, jo, co vy na to? Tak jdeme. Kvíz? Kámo, tady jsou nějaký zábavní hry, tak paráda, ne? No, to asi nevím, hele. Až zjistíš, co to je, tak se budeš děsit. Ale prosím tě, to bude pohoda, ne? No, tak jo, připravila jsem si pro vás skvělý kvíz. Ten, kdo špatně odpoví, já bude zavřený v bazénu. Co to sakra, to si děláš srandu? Jo, počkej, pod námi je bazén. Nedělej to, ženská. Sakra, jsme tady doma zavřený všichni v kleci. Musím odsud vypadnout. Úkol zní jasně, nejprve se dostat tady z toho kvízu a potom vypadnout ze školky. Nějak to promyslím. Tak jo, teda. Nejprve bych se ráda zeptala na moje jméno. Ví to někdo? Já, vy jste paní Andrejka přece. No teda správně. Vidíš? A seš v bezpečí. A sakra, teď jsme tady jenom my dva. To je jakoby jedna ve jedna, že jo? Jeden z nás tam určitě musí spadnout. Aha, miluju tady tu školku a teď je to mezi váma dvouma. No tak jo, pánové. Další velký a těžký kvíz. Samozřejmě školkácké úrovně. Jaká je moje nejoblíbenější barva? Kámo, jak tohle mám vidět? To jsou úplně totálně lemplovské otázky. No, tak jako vidím, že má červený triko. Já to risknu. Paní, je to červená. No ale ano. Vidíš, jak ti to jde? A to seš tady nováček. Hele, chlapče, gratuluju. Pouštím tě samozřejmě ven. Já jsem v bezpečí. A co uděláte s tím posledním? No ale to je mi líto. Toho se musíme zbavit. No však uvidíte. Bože, co? Co je tohle, kámo, za šílenou školku? A tady do toho jsem zavřel lidi, jo. Jako byl bych rád, kdyby se ho zbavil, ale tohle. Ach jo. No dobře, tak jsem prohrál. Jo, to jsi prohrál. Řekni s Bohem. Proč je to ta ženská jako myslí? Tak s Bohem, přátelé. Au. No a pomozte mi. Proč já to jste ho tam jako nechali? To si děláte stranu. Tohle je kámo murda. Tak jo, okamžitě si to musím mít naplánovat. Někdy do bezpečí. Paní vychovatelku, máme teďka volnou hodinu. Jo, prosím, volnou hodinu. Dobře teda. Za to, že jste uhádli můj skvělý kvíz, máte hodinku zdarma. Já si jdu odpočnout. Tak jo, kámo, tohle je moje chvíle. Nemám moc času. Rozbalím si to třeba tady. Tady je to takový zakrytý. Tady by mě ta mrcha nemusela ani vidět, že jo. Takže plán jasný. Tady a tady se nachází brána, která je bohužel zavřená a tudy se rozhodně nedostanu. Tady máme teda barák školku, do které nás moc nepouští, ale někde tam bude schovaná určitě moje zbraň, kterou mi mimochodem zabavila, takže tam to určitě budu moc čajznout. Nejlepší to bude, když to vezmu třeba tady zadem přes ten květináč. Nebo tady tyhle keře přes ty bych se taky možná mohl dostat ven. No plán jasně, musím se nad Ganu a dostat se prostě sakra odsud. No tak jo, milánci, čas na záchůdek. Kámo, ta školka je horší a horší. Hele, bábo, můžeš si vysvětlit, proč si mě třeba nedala na ten klučičí, tohle fakt jako nechápu. To bylo to Andrew a ten, co prohrál ten kvíz. Ale aby vám to nebylo líto, tak já si na něj klidně sednu. Ne, bábo, to je úplně v klidu. Hlavně to prosím tě. Sakra, to je nechutný. Jo, to je ono, tak. Dobrý. Já si jdu chvilku odpočnout a řekněte, až budete potřebovat tři zadek. Pak mám pro vás nachystaný další kvíz, uvidíte. Tak jo, tohle je přesně moje chvíle, jestli si tady někde jdeš skrupnout. Hele, holčino, nechceš třeba tady odsud vypadnout? Ani nechci, mě to tady strašně baví. Tak seš úplně mimo, kdy tady zrovna teďka odkráklovali jednou týpka. Hele, víš co, já to klidně vezmu na sebe, potřebuju se dostat dovnitř a sebrat té tlusté bábě Ganu. Jsi pro? No to ne, a to se klidně kricne, nemám s tím vůbec problém. Ach jo, to jsem se přesně bál. No nic, tak půjdeš do pračky. S Bohem. Co? No, nechceš je pustit ven? Ne, protože jsi bondačka. Tak, dobrý, zavřeno. Já se točím, pomoc! Tohle prostě se musí dělat s bondzákama. Jak to vypadá s bábou? Tak jo, a teďko a už pěkně sneaky píky. Co tady máme? Tak jo, dobrý. Já si zatím tady dám spršku. Hezky si to zapnu. Jo, dobrý, tak to vidět nemusím. Oběhnu ten barák. Říkala se tady dokonce žebřík. Momentíček, kamara. Nedívejte se mi na slipy. Uši, tohle prostě nevidíte. Nepište to hlavně do komentářů, že mám pokaděný tady trencle. Tak, co tady máme? Tady je kam úplně výhled na celou budovu. Dobrý.
takže je to dvoupatrový. Tak jo, pomalu. Někdy tady ta bába určitě nechala moji galu, to je jasný. Někde to tady je. Jo, mezi knížkama, to je jasný. Tady, jo, mám jí. Paráda, normálně to šupla semka. Teď si to jenom někde tady tak jako schovám za plínu a budu dělat jako že nic. Honem zpátky. Tak. A teď už jenom propustí tu holku, dělej. Aby co to? A mě se úplně motá hlava. A vidíš to, mě se taky s tebe motá hlava. Teď ale už teda musíme odsud vypadnout. Teď už to bude jednoduchý. Tak jo, zlatíčka, je to jednoduchý. Zahrajeme si schovku. Toho najdu jako první. Ten to asi jak si schytá. Doufám, že jste všichni připraveni a znáte pravidla. To už si snad, kámo, děláš srandu, ne? Počítám. 10, 9. A mě se motá hlava taky, jo, já se jdu teda schovat. Ach jo. Dobře, kámo, někam rychle schovka dělej. Tak jo, kámo, nebylo moc času. Jsem prostě tady schovaný a třeba to té tlusté ženské nedojde, že tady se zabaví tím grillem. Tak jo, miláčci, kde jste? Halo. Ajaj, je mi jasný, že jste někde tamhle. Tak jo, za tou výřivkou, co? Ne, za výřivkou úplně ne. Sakra. Dongle si pomoz mi, prosím. Ajaj, takže ta holka je teďka v nebezpečí. Kašula to, sakra. Od toho jsem, sakra, Dongles. Tak jo, baby, bude akce. Tak, já už se jenom, sakra, vypadá to, že jsem tě dostala. Jak se to vezme, ty tlustá mámo, já teď tě, sakra, dostanu, slyšíš? A co to, tak jo, teďka tě taky dostanu. Já jsem to skoro koupil, hej holka, drž se, dělej, teďka půjdeš pěkně se mnou. No, já teď chci zůstat. Proč tady jako chce kámo zůstat, to nechápu. Dělej jedno křovíčko, druhý křovíčko, tak jo, babko, je na čase se rozloučit. A dělej přebyt, tvojem. Ani nápad, dostanu tě. Dělej, kámo. Skoupila jsem to. To už se říká karma, ty na obludo. Tak, dobrý, teď si už jenom obstarat káru a padám odsud. Ale, mladíku, hele, co se ti to stalo, nechceš nastoupit? Ale samozřejmě, pane, tak jo. Kam to bude? Tady řídím já, kámo. Měj se, kamaráde, a je to. Tak jo, jsem viděl, že nikomu nemám pomáhat. Já vím, je to stará rachutina. A ještě jsem totálně malý děcko, což jako nevím, co teďka budu dělat. Ale mám jasnou věc, co rozhodně udělat chci. Jsem totiž trošku jako já v nervech, no, proto mám tu ganu. Já doufám to, co to za auto, co to, tačko, co to má znamená, proč jsi tak malej? Já neboj se, smrade, teď ti všechno vysvětlím. Co to, tačko, ale vezmeme se má koupana líbí. Tudle, kamaráde, ohnívej kruh a počkej ještě, tyjo, to je zář. Na co mám čekat? Jseš pěkně v kleci a v ohnivým kruhu. Tohle tě pěkně nechá zhubnout. Měj se, špekoule, tohle je za všechno, co jsi mi udělal. Když podělíte like na video, jestli si myslíte, že si to Luigi zasloužil. Mějte se.